se přes řeku Vltavu nahradil předchozí Rudy most, který byl stržený roku 1342 přetání ledu. Most byl postupně ozdoben třiceti sochami. Je 1515 metrů dlouhý a 9,4 metrů a je hned na začátku, to je socha svatého Václava. Ta byla postavena roku 1854. Pak je tady svatý Salvátor, Kosma a Damián. Svatý Augustín. Ano. Svatý Juda Tadeáš. Mám všechny? Jenom nějaký, to není potřeba, jo? Svatý Jan Křtitel. Pieta. Svatá Barbora, Markéta a třeba Madonna. Dobře, takže jenom abyste si uvědomili, že ty sochy jsou barokní, že byly...